Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Tak, jsme tu opět. Vážení posluchači, diváci z plzeňského studia Svobodného vysílače. Já vás samozřejmě moc vítám dnes. Asi jsem nějaký slabší, tak to musím trošku přidat, ten mikrofon. Tak, teď už to bude lepší asi, ano. Tak. Dnes je úterý 26. No tak dneska už je 28. Tam takový maličký datum, já jsem na to chtěl kouknout, nevidím na to. 28. ledna, no už se blíží konec ledna. No a za chvíli, za necelý měsíc, tady budeme mít setkání Svobodného vysílače. Dneska jsem udělal pozvánku, tak během pořadu vám ji pustím prvně v premiéře. No, ale to předbíhám trošičku. Teď tu vítám Míru Zelenku. Ahoj Míro, vysílání. Ahoj, dobrý večer. Tak, dnešní pořad určitě bude začínat perličkama, to je jasný, ale hlavní téma bude fraktální uspořádání časoprostoru a astrologie. Taky, to není nové téma, už to tady taky bylo, myslím jednou nebo dvakrát, ale to jednou. No, ty jo. Tak mi to přišlo, že víckrát, ale to je jedno, to asi jsem poslouchal nějakou reprízu nebo něco. Tak to je docela zajímavá věc, takže máte se opět na co těšit. No a vy můžete samozřejmě volat do vysílání, stejně jako jste volali hodně včera, můžete volat i dnes. Během perliček i potom během vlastního tématu, no, kdykoliv si vzpomenete, ale pokud možno zkuste to nějak jaksi nerozmělňovat, zkuste když tak k tomu tématu otázky, aby z toho nebyl nějaký guláš, jak se říká. Tak, Míro, já už ti předám slovo a můžeš začít perličkama. Ano. Já jenom, že jsem se díval teďko na to místo, kde bude to setkání, tak je to skutečně, tam jsou ty velké obchodky, tady CZ je o to asi 30 metrů, takže jsem se nespletl. Ano, dobře. Tak. Tohle, to je opravdu, já nevím, jestli máme brečet nebo se smát, ale co Evropský parlament předvádí. Evropský parlament zdůrazňuje, že by všem lidem žijícím v Evropě mělo být bez diskriminace přiznáno základní právo na bezpečné, čisté, zdravé a udržitelné životní prostředí a na stabilní klima. A pozor, a že toto právo musí být zajištěno díky ambiciozní politice a musí být plně vynutitelné prostřednictvím soudního systému na vnitrostátní úrovni i na úrovni Evropské unie. Ano. Ale koho budou žalovat u toho soudu? Svatýho Petra s tím klimatem, nebo Pána Boha, přírodu, jo? To je prostě neuvěřitelný. Pokud si uvědomíme, jaký oligarchové a jaký firmy velký ovládají vlastně politiku a že to jsou přesně ty, který to znečišťují podle nich těma emisema, no tak je to naprostý nesmysl, že jo, co tady říkají, protože no oni ne, jsou jako ovládaný. Jasně, to já chápu lecos, co mají, ale napsat, že stabilní klima musí být vynutitelné prostřednictvím soudního systému, to je prostě, já nevím, jak bych to nazval slušně, to je prostě debilita. To už jenom opravdu vypovídá o kvalitě těch úředníků, jestli pokud si z nás teda nedělají legraci, jo. Ale jak může být vynutitelné a stabilní klima prostřednictvím soudního systému? No, to je prostě mimo moje schopnosti. Tak vzhledem k tomu, že oni mají ten pocit, že to prostě je zasvěňováno
to klima, že je prostě to oteplování všechno, že je způsobený právě těma korporacema, tou výrobou a tou činností toho lidstva, který samozřejmě ovládají ti velký oligarchové, velký průmyslníci. No tak oni patrně myslí tady na ty, aby mohli jaksi si to vynutit tady přes. Já vím, ale je napsáno na stabilní klima. No, dít, jo, to znamená, když nám v dubnu bude sněžit a pak bude za dva dny 20, tak bude někoho žalovat, protože to není stabilní klima, jo, no to prostě. No, oni si myslí, že to způsobují právě ta lidská činnost. No. A tak já už jsem na tomhle světě dost dlouho a pamatuju si, že v době, kdy se ještě teda o lidské činnosti nemluvilo, to klima taky stejně nebylo stabilní. No jistě, no. Tak. Už jenom ta věta vynutitelnost stabilního klima soudně. Jasně. Nic. No. Tak, další perlička, to nevím, jestli je to perlička. Věci jsou na stopě také původci viru, koronaviru v Číně. Pravděpodobně jsou jimi hadi, čínská krajta či čínská kobra. Vysoce jedovatý druh hada žije na většině území a tak dále. Čínští vědci pomocí vzorku viru i zelenou od pacientů určili genetický kód viru, píše CNN. To znamená, a to ještě pozor, ale ty hadi jsou infikovaný těma. Netopírama. Netopírama. Ano. A netopíří, to už se dál neříká, čím jsou infikovaný. Ne, ty to mají vody jak živá. Ty to mají vody jak živá, tak to potom, jo. A najednou se to spustilo. Hele, já jsem včera... Ne, ale tam je ještě na tom kouzelný to. Já nejsem odborník na Čínu a vůbec na jejich potravu, ale tam tyhle ty hady baštěj staletí a najednou je z toho koronavir. Říkám, no najednou to je, no najednou je ten problém. Hele, já jsem včera samozřejmě mimo jiné v pořadu s Mírou Zelenkou se zmínil o tom, že mi to připadá... No s Mírou Zelenkou, ne včera. S Jardou Chvátalem, ano, přesně tak. Tak jsem se zmínil mimochodem takový postřeh dle té mapy, kterou jsem tam uváděl, že se mi zdá, že ten vir jakoby byl vyrobený selektivně. Ano, že se dlouho, ty o tom taky víš, určitě jsme se o tom bavili, že se dlouho sbírali právě různé DNA a vzorky prostě různých ras na zemi Slovanů a prostě těch Číňanů a všech těch žlutých a tak dále, a tak dále. No a myslím si, že výsledek je tento. Ano, že výsledek je tento, že to prostě funguje především, teda určitě to taky sem tam někde může zapůsobit na ostatní, ale jak je vidět, tak všude jinde než Číně jsou vždy jenom podezřelí, aspoň teda. Ano, z toho, že jenom tak, ale není to někde prokázaný, nebo skoro nikde, teda pár případů asi, ale proti tomu, co je na těch žlutých, je to velký rozdíl. No a dneska mi tady přišel zase mail od jednoho známého taky člověka, který se tě zabývá. Nějak jsem jinde nenašel zmínku o jiných nakažených než žluťácích, který píše. Pokud má někdo jiné info, budu rád. Jinak dle našeho badání se jedná o rasově selektivní biozbraň. No. No, jako vyloučit se to nedá, no. No, vypadá to tak. Vypadá ale to zase tak. Na druhé straně jsem čet, že to působí hlavně na ty starší a nemocný. Takže v diskuzi jsem dočet, že mláč má vyřešenou důchodovou reformu. No, ale nepůsobí to asi tady na ty naše. No, na ty naše. No to se uvidí. Ne, ale jako, že by Mláčovi byla vyřešena důchodová reforma. Že? A to by to mohlo narušit, když by to bylo jenom... Že by my staří by jsme odešli že by do barda vyřešila, že by a mě lepší stejně. Vyřešila reformu v Číně, ale ne tady. Tak, dobře. Jasný, rozumím tomu, ano. Tak potom se mi líbilo, no, a to jsem netušil vůbec, že v občanském zákoníku je upraven církevní sňatek. Jo? Mm-hmm. A nevíš číslo paragrafu. Vím, 666. No, to je co. To jsme museli snažit, aby to tam takhle napasovalo. Ale to povedl, tak kouzelný, teda, jo. Náhoda to není, že? Ne, náhody neexistují, ale... Já samozřejmě vím o tom, že názory na číslo 666 jsou různé, že jsou různé, různý přístup k tomu významu tohoto čísla. Jo.
Ale ten základní je to je číslo satana. Mm-hmm. No, je to zajímavé. A je to církevní sňatek, upravený. Je to církevní sňatek. Tak a jinak to není něčím zajímavý, nebo ano? Ten přímo ten zákon? Jenom ten číslem. Mali být uzavřen církevní sňatek a tak. Jasně, jenom ten číslem je to zajímavý. Si předložit a takový ty oficiality, ale ne to číslo toho paragrafu. Ale zvláštně jsem to nikdy nečet, že na to ještě nikdo nepoukázal. No. Tak, potom se mi líbilo, v porotě letošní soutěže Miss Germany, nebo Germany, no, asi Miss Germany, zasede například přebornice v karate, televizní hlasatelka či bývalá krajně pravicová politička. Poprvé za 93 let existence v ní ale nebude zastoupen ani jeden muž. No, tak vidíš. Tak jak je to genderově vyvážený? No, je to právě teďko. Teď to právě je, jo. No, tak to je, no, to je ta pozitivní diskriminace. Tak dobře. Napřed teda vyřadili promenádu v plavkách. Ano. Pak vyřadili mužský a prý se to bude zaměřovat na kompletní osobnost. Jo. To je, proč ale nevyhlásí soutěž, která se jmenuje Miss Germany nebo soutěž královny krásy, tak ať vyhlášej Miss osobnost, ale když se to jmenuje soutěž královny krásy, tak proč nezáleží na tom, jak ta ženská vypadá? Asi ne. No jo, no. Dobře. Potom mě poslala jedna známa. Manžel v rámci pravidelné kontroly absolvoval odběr krve. V jeho věk je 60, dosud nebere žádné léky, na žádnou nemoc se neléčí, nechodí k doktorovi. Po týdnu po odběru krve, pravděpodobně to bylo asi v souvislosti s řidičákem, že tam to chtějí, byl seznámen s výsledky. Lékařem bylo řečeno, že je vše normě. Manžel však projevil zájem o podrobné výsledky krevního rozboru. Chtěl kopii toho rozboru, že jo. Na tuto žádost lékař reagoval slovy, že manželův zájem o jeho zdravotní stav prý hraničí s obsedantní chorobou. Sakra. No tak, když prostě někdo chce vidět, co tam má, jako v tom rozboru krve, tak má obsedantní poruchu, jo. Radši vysvětleme, abych pravdu řekl, přesně taky nevím, co to znamená obsedantní kompulzivní jako porucha, posedlost, ano. Posedlost zdravotním stavem, že ano, jo. Ano, ano. Ale někdo, kdo teda se nelečí, nebere prášky, že jo, a chce vědět, co to znamená, protože oni, já je znám, ty lidi, oni se tím ještě zabývají, jako tím zdravotním stavem, takže tomu trochu víc rozumějí, tak ho to zajímalo. No. Ale ještě říkám, pro zajímavost dodávám teda to, co bylo v tom e-mailu, že tento lékař má na stole v rámečku, v němž ostatní lidé mývají své nejmilejší, obraz britské královny Alžběty. Mm-hmm, tak to potom je jasný. Co to je za časy? Dobře. Tak, já se teďko dostávám trošku... Jo, tady je informace, ten můj kamarád Honza, to www.homosignum.cz, tam dělal, měřil čakry politiků českých a teďko změřil čakry politiků slovenských. Aha. Takže kdo chce se podívat, jo, tak může vidět ty čakry politiků. Tam je zajímavá jedna věc, on měřil vždycky čakru, otevřenost srdeční čakry před předsedy nebo šéfa té strany a potom průměr té strany. Vždycky ten předseda má méně, než je průměr té strany. Jo. Tak asi to je celku normální, že? Tak, jako nejlepší je Kiska, sice nedosahuje velikánu české politiky, jako je Halík a Herman, který měli 5, má dokonce celých 18, ale má ze všech nejmíň, teda Kiska. Tomu docela věřím. No, ono stačí ten obrázek někdy, jo, teda to... Kde to tam máš na stránkách, Miro? Jak je to? www.homosignum.cz. Na Homosignum to je, aha. No, no, no. Aha, dobře, a jsou tam čakry politiků, no. Mm-hmm. Koukneme se na to, povídej dál. Jinak my teďko ještě s Honzou děláme takovou akci, ale o tom ještě teďko nemluvím, že Honza i měří energii obrazu, jo? Takže to vlastně na příště bych si to připravil, nebo na přes příště.
Tak potom jsem byl požádán, abych udělal vhodu, abychom my dva spolu připravili nějakou meditaci vhodnou pro Slováky kvůli volbám. Jo. 29.2. Ano. Já se omlouvám, já tyhle věci asi opravdu jako politicky dělat nebudu. Ale co bych doporučil, pokud Slováci chtějí a Češím chtějí pomoct, tak bych doporučil, že bude první pátek v měsíci, který bude 7. února, kdy děláme, nebo měli bychom dělat meditaci na posílení egregoru slovanství. Mm-hmm. Tak bych doporučil, abych se nás co nejvíce zúčastnilo, protože to posílení toho egregoru slovanství by mohlo pozitivně ovlivnit ty slovenské volby. Mm-hmm. Tak, a já je to vždycky ve 22.05 v pátek, první pátek v měsíci, jo, takže bych na to chtěl upozornit. Mm-hmm. Já koukám na to homosignum, člověče, já tam fakt nic nevidím, že by tam bylo nějaký... Máš otevřený to, co jsem ti poslal, tam je? Prognoza na rok 2020. Ne, já ti to pošlu do toho. Nevím, nevidím to. Já jsem to chtěl strčit trošičku na... Je to www.homosignum.cz/cakry-politiku. Je cakry politiku ještě. Aha, tak se na to potom kouknem. Tadyhle nějaký blogspot. No dobře, tak jo. Pokračuj dál, nebudeme se s tím zdržovat. Dobře. No, mohlo by to být zajímavé pro posluchače, takže a diváky teda hlavně. Aha. Já se na to ještě zkusím, já to zkusím ještě najít, ano? No, ale říkám, stačí, když dáš to, máš tam to homosignum.cz, dáš do adresy /cakry-politiku. No, už by ti to tam mělo skočit. Dobře, zkusíme to. Tak jo, tak pokračuji zatím. Já bych teda teďko dal některé organizační věci, ono je toho trochu víc. Pak bychom asi dali písničku a pak tady mám několik otázek, nebo možná ještě před písničkou otázky, které bych jsem byl požádán, abych je zodpověděl. Mm-hmm. Takže 5. února, to znamená příští středu, bude setkání klasické, vždycky první středu v měsíci, klasické setkání v Praze. Je to opět v těch Kunraticích, je to na mých stránkách i na Podkalise. 16.2. bude seminář v Olomouci, 22.2. setkání SVCS v Praze, u Tří Bernardínů. Ano, přesně tak. Tam potom pustíš. Ano, potom jim to pustím. 8. března bude seminář v Liptálu na Vsetínsku, 15.3. seminář v Liberci, 22.3. jsem účastněn akce Příznaků transformace v Praze Karlovratech, kde budu mít nějakou přednášku. Mm-hmm. Je to opět možný vidět na Příznacích. 29.3. seminář ve Zlíně. Tam jsou všechny moje akce, teď tam mám zubaře, ale to by asi posluchače nezajímalo. Koukám, no. Jedině, že by jako bylo nebezpečí, že pak nebudu mluvit, ale... Jasně. Potom 22. a 24. pátek, sobota, neděl, v pátek večer příjezd, bude třídenní seminář, teda dvoudenní víceméně, ve Slovenském ráji v Dědinkách, kde jsme byli loni a bylo to tam moc fajn. Je, abych taky vyšel trochu teda vstříc bratrům Slovákům, aby taky nějaké byly akce tam u nich. Ale ono je to poměrně blízko i do Čech, takže tam byli i Češi. 19. až 21. 6. bude speciální nová akce, kdy jsem sliboval bratrům Slovákům reciproční akci k tomu, co děláme v té sluneční zátoce, kde se dělá vlastně ten vír, ano. Který té energie srdeční čakry a potom se tam otevře ten portál,
té pozitivní energie, takže to bude shodou okolností, teda to bude vlastně v době slunovratu, protože sobota 20. je slunovrat, takže se to všechno spojí. Takže bych to rád pojal i takové přátelské setkání Čechů a Slováků, protože ta bojnice je u Previci, tak je to kousek do Čech. A vypadá to ještě dokonce nadějně v jedné věci, že by se k nám přidali i bratři a Poláci, takže by to byla, protože ta meditace na tu harmonizaci časoprostoru je přeložená do polštiny, bude namluvená v polštině, takže by to byla taková mohutná akce. Už chybí jenom Maďaři, ale jako z té V4, že jo. Tak tam pošleme našeho kolegu Maďara, který byl na našem setkání. Taky mi napadlo právě, jestli bychom nemohli to třeba i spojit potom třeba se setkáním Svobodného vysílače. Bojnice, no ty bojnice, tam v těch bojnicích. No, možný to je, protože... To je docela dobrý termín. No, a je tam, ten hotel je docela velký, ale akorát, že tady to bude jako akce, že se přijede v pátek, no, budu tam dělat meditace, že jo, a morí, že se bude v neděli, ale no, samozřejmě... To můžeme taky, to jsme minule měli taky tam právě. No, úplně klidně je tam, kdo se podívá, tak je to, já teďko nevím přesně... Dobrý nápad. Ne, myslím, že ten hotel je, ten snad je pro 100 lidí a ještě jsou tam nějaký chatičky, takže tam by se vešlo lidí. Určitě by to bylo fajn. Mělo by být už léto, tak by se nechalo možná spát i někde pod stanem, nebo tak, kdo ví. No, tak pokud to bude, no, když to bude někde, určitě to bude někde venku, že? Nebo to bude přímo v hotelu, myslíš? No, kdo si zadá... Bojnice, tak to snadno najde, ale je to u Previci. Jo, u Previci ano. A je to, když si tam najdete teda ty bojnice, tak... To je krásný hrad, že jo, to je jasný, to víme. V bojnicích. To je to, ale je tam to místo, je fakt jako opravdu krásný, protože když se podíváte na mapu, tak když z bojnice... pojedete, můžeš tam to možná i dát, z bojnice pojedete jako severozápadně, tak je tam něco, co jsem říká hluboké. Ano. Je tam stanice autobusu dokonce, že jo. A tam je vidět krásně ten areál, když se dá i záběr z letadla, tak je to tam krásně vidět, ale co je, jako, co se mi tam úžasně líbí, že tam je to prostě ze všech stran obklopený lesy. Vede tam silnice, jo. Ale jinak do té bojnice je to asi 3 kilometry, jinak je to tam úplně na samotě, v obklopený lesy. Velice pěkný prostředí. Tak to je super, takže to je velký nápad, že by tam mohlo se takto všechno spojit dohromady. Určitě, což by bylo určitě. Dobře, tak jo. Se podíváš, tam je velký hotel, že jo, a teď jsou tam ještě 4 chatičky, ale Pavle, to by bylo docela, já se omlouvám, že to doším, ale já tam pojedu teďko ten příští víkend domluvit ty podmínky, takže bylo dobrý, protože předpoklad je, že na setkání vysílače by přijelo třeba víc lidí, než jenom na tu meditaci, tak by bylo dobrý, abych to věděl, protože tam je potřeba to zamluvit a dokonce i zaplatit zálohu, no to po mně chtějí, ale... Ano, samozřejmě věřím, že ještě na to je dost času. No, není na to dost času, když tam mám je příští týden. Tak. Sobotu, neděli, domlouvat podmínky. Je takhle. Tak uvidíme, no, protože jo, to je ještě dost dlouho, to je ještě půl roku vlastně, tak ještě přesně nevíme, ale je to, myslím, dobrá inspirace. Jo? Jo. Tak, super. Ne, já nevím, co brání, jako to udělat, i to, včetně toho setkání. Teda. No, asi nic. To byl jenom takový můj nápad teďko, takže nevím, jo, já myslím, že by to bylo ostatní. Pěkný. Tak, dobrý, tak jdeme potom dál. Poslední, a to je Chorvatsko, které první turnus je 4.9. až 13.9. a druhý turnus 11.9. až 20.9. Jinak překvapivě se tam hlásí hodně lidí, takže ten, kdo, aby někdo, kdo si říká, času je mno, není to marketingový tah, jo,
máte poslední dvě volná místa, ne? Ale skutečně to překvapilo, že teda ke konci ledna už se tam přihlásilo docela dost lidí, tak kdo o to bude mít zájem, zejma, protože vím, že jsou lidi, co se hlásí i na celých 14 dní, tak aby se aspoň přihlásili, aby to třeba nepromeškali. Jinak, protože loni to bylo akce jako, že se dělalo první turnus pro začátečníky, druhý pro pokročilé, tak letos to tak nebude, protože stejně to tak úplně nedopadlo, že tam lidi jedou podle toho, jak jim to vyhovuje spíš. Mm-hmm. Takže to nebude to rozděleno na začátečníky a pokročilé. Bude to tam, bude prostě povídání, meditace. Jak dlouho tam bude chtít? Bude to 14 dní a během té doby se tam může vytřídit, jak kdo chce. Je to tak? No tak úplně ne, jsou tam ty týdenní cykly, že jo? Jo, jo. Dobře. Tak, to mám z těch organizačních věcí vše. Takže dáme písničku a pak nějaký ty otázky a pak půjdeme k tomu tématu. Dobře, dáme písničku. Na závěr tam zkusím šoupnout potom tu mapku a ten mapku toho setkání, kde to bude, tak si všímejte, a to, tu pozvánku, kterou jsem před chvilkou před pořadem těsně dodělal, takže je to čerství, to nevím, jestli tam nebudou nějaký chyby, no uvidíme. V každém případě nejdříve písnička a obrázek ve 3D, pište mi, co tam je na tom napsáno, takže jedeme. Světýlka, o nich každý ví, já
strašně vzdálení jsou, jen já slyším z ní tolik mou. Pojď se mi váhaví, nech dálku se svést, opojení stoupá mi do hlavy a já toužím se vznést. Marně svoje oči zavírám, stále stejný obraz kulatý rám dál vidím. A když přece jenom usínám, téměř každý den schodný sen mám, hvězdám do očí hledím. Je to již přes 4 měsíce, co proběhlo poslední setkání příznivců a posluchačů Svobodného vysílače, na kterém samozřejmě nechyběli ani zástupci jednotlivých studií Svobodného vysílače CS. Zároveň se blíží další výročí založení a spuštění samostatného vysílání Svobodného vysílače CS. A je to již 6. výročí, kdy společně přinášíme pro ostatní zájemce další a další nové poznatky s mnoha zajímavými hosty a také čelíme různým útokům ze strany globalistů a zastánců prozápadní agresivní ideologie. Abychom byli ve svém úsilí o návrat skutečné demokracie a svobody ještě přesvědčivější, je třeba se setkávat i osobně a budovat nové vztahy. A k tomu nám slouží i duchovní poznání, které je pro pochopení všeho, co se děje, naprosto nezbytné. 22.2.2020, kdy jsme naplánovali další setkání Svobodného vysílače CS, je myslím velmi zajímavé datum a věřím, že přinese další porozumění všech problémů, které se stále zvětšují díky nenasytnosti západní civilizace. Setkáme se již asi po 10. v historii Svobodného vysílače CS. Tentokrát na mnohé žádosti opět v Praze, a to v restauraci u Tří Bernardinů, ulici Mezi vodami 21 na Praze 12 v Modřanech. Trousit se můžete již od 12 hodin, kdy se jen pro nás otevře sál s kapacitou asi 80 až 100 míst. Nezapomeňte svou účast ohlásit i na našich stránkách SVCS, kde bude jako vždy spuštěn formulář pro nahlášení účasti. Zvou všichni moderátoři Svobodného vysílače i jejich hosté, kteří také ve značné míře jistě na setkání dorazí. Takže vážení, 22.2.2020 u Tří Bernardinů v Praze Mořanech Mezi vodami 21 od 12 hodin. Dorazte všichni. No, tak jste to slyšeli, premiérová pozvánka, kterou jsem dodělával těsně před pořadem, tak snad to bude v pořádku. Míro, co na to říkáš? Bylo tomu rozumět, je to v pohodě? Jo, všechno. Bylo. Takže snad je tam všechno, nezapomněl jsem na něco, co by tam mělo být? Já myslím, že ne. Tak je to dobře, tak to jsem moc rád, tak to asi tak už necháme, nebudeme se s tím víc patlat a budeme to dál vysílat. Tak, to je vše. Míro, co jsi říkal, že teď ještě bude, než bude to hlavní téma? Jsi říkal ještě něco? Mám některé otázky, které mi přišly mailem. Některé otázky. Tak prosím, jdeme do nich.
Tak první otázka zní, je v naklonovaném lidském těle inkarnovaný duch? Domnívám se, že nikoli, proto lidský klon není člověkem. Disponuje pouze nahranou pamětí podle potřeb tajných vojenských programů. To je, takhle zní celý dotaz, to nebylo už moje vyjádření. Aha, tak já si myslím, že tomu tak není, protože vše je vědomí, zná vše má vědomí. Já jsem přesvědčen o tom, že tam je právě, nebudu říkat duch, já tomu říkám duše, ale i v tom klonu, že je duše. Proto podle mého názoru klon nikdy není zcela totožný s původním člověkem, protože tam je jiná duše. Pouze za předpokladu, jak se o tom také někdy mluví, že původní člověk je, nebo původní tělo jaksi eliminováno a duše přestoupí do toho klonu. Mm-hmm. Je to můj názor. Mm-hmm. Ale podle, jako určitě tam vědomí je, protože vše má vědomí. I kámen má vědomí. To znamená, není tam jenom, neexistuje nic, co by nemělo vědomí, protože vše je vědomí. Jo, to znamená, že by tam byl pouze nahranou pamětí, ale do čeho by byla nahraná paměť? Mluvil jsem tady o tom několikrát, ale měl jsem na to celý samostatný pořad, co to je paměť. Jo? Paměť není v mozku, nelze nahrát do mozku paměť, protože paměť v mozku není. Jo? Takže si myslím, že to prostě takhle, že by byla nahraná paměť do jakéhosi mozku, takhle si myslím, že to není. Otázka, zdali klon může splodit děti. No. Otázka ještě pokračuje. Myslím, že chybí proto potřebný mozk inkarnaci ducha. To si nemyslím, že by chyběl. Ale vím, nebo psalo se o tom, že klony těch oveček a podobně, že už teda potomky mít nemohli. Jo? Mm-hmm. Ale že by to bylo, že chybí potřebný mozk inkarnaci ducha, si nemyslím. A myslím si, že taky záleží asi na kvalitě toho klonu. Jo. Mm-hmm. Ono záleží, kdo a jak ho dělá. Mm-hmm. Nemám přesnou otázku na tu odpověď a nemyslím si, že je to 100% vyloučený. Ale podle dosavadních zkušeností, co jsem se dočetl, tak ty, teď jsem zapomněl, jak se ta ovečka jmenovala, to byla naklonovaná ta první. Doly? Takže, Doly, jo, děkuji. Takže jsem mluvil o tom, že ty klony nějak nemohly mít potomky. Mm-hmm. Třetí otázka od stejné autorky teda. Jak je možné, že najednou za velice krátkou dobu, cirka 150 let, došlo k tak obrovskému urychlení lidí v oblasti vědecko-technické revoluce? V závorce teda stále pokračuje dotaz. Že na Zemi v dávné historii žili daleko duchovně i technologicky rozvinutější civilizace, než je ta naše, přitom nepochybuji. Rovněž nepochybuji o tom, že v posledních desetiletích našeho věku to bylo docíleno pomocí mimozemského faktoru. Odpověď na tuto otázku vidím zasazenou do širšího rámce informací. Myslím si, že to souvisí s existencí antizemě, či spíše Asgardu, To je většího planetárního tělesa, než je naše Země, ale pro nás většinou neviditelného. Tady je napsáno přesto, že ale asi měl být, protože obíhá rovněž na třetím orbitu kolem Slunce. Země však téměř nikdy nemůžeme pozorovat, nebo je schován za Slunce. Tak já začnu zezadu. Já si myslím, že při současných technologiích už samozřejmě není problém pozorovat z různých teda satelitů a podobně to, co je na oběžné dráze za Sluncem. Já tuto teorii nebo hypotézu o tom, že tam existuje jakási antizem, která je schovaná za Slunce, znám, ale nemyslím si, že je pravdivá. Samozřejmě problém je v jedné věci, že to, co skutečně spatří satelity a NASA, se nemusíme dovidět, jo. Ale nevím o žádném z těch insiderů, kteří
se pohybovají v pohodě po naší sluneční soustavě, že by něco podobného věděl a tvrdil. Jinak osobně jsem toho názoru a jsem dost o tom přesvědčen, že to urychlení za těch stop, té civilizace, toho vědecko-technického rozvoje skutečně zatím je mimozemský faktor. Otázka je, co všechno si představit pod pojem mimozemský faktor. Já bych ještě tomu trošinku, protože já rozděluju ty bytosti, které nejsou lidské z našeho pohledu, tak rozděluju na mimozemšťany a nadpozemšťany. To znamená, mimozemšťani jsou bytosti ve 3D, v té 3D realitě, jako jsme my, z masa a kostí, aspoň většinou. A nadpozemské bytosti jsou ty bytosti, které jsou v těch takzvaně vyšších sférách, už nemají přímo to fyzické tělo. Takže si podle mých informací na tom rozvoji se podílejí jak mimozemšťané, tak nadpozemšťané, kteří jdou i do tak vysokých úrovní, že z našeho pohledu se jeví i jako bohové a mají svoje záměry, které realizují prostřednictvím bytostí v 3D realitě. Takže já si myslím, že je to ovlivněno mimozemským a nadpozemským faktorem. Čtvrtá otázka zní, s urychlením vědecko-technického rozvoje nebo s urychleným vědecko-technickým rozvojem došlo během 150 let doslova k raketovému přelidnění planety. Jde pouhý zájem duší z různých koutů vesmíru absolvovat očekávaný vzestup planety, anebo se tak Země lépe ubrání další probíhající invazi proti lidstvu menšího počtu Anunnaki. Já se teď nebudu vyjadřovat, co si myslím o Anunnaki, protože to není podstatné, ale pro teda tuto otázku, ale myslím si, že ten vzestup nemá nic společného s tím, že by se tady lidé snažili, aby bylo co nejvíc, aby se ubránil invazi, protože myslím si, že počet lidí na ubrání se invazi, ať už jakýchkoliv technologicky vyspělých mimozemských entik, nemá žádný vliv. To, že se tady rodí tolik lidí, je několik vlivů, ale samozřejmě jeden z nich, a ne nepodstatný, je ten, že zde dochází k výraznému zlomu a mnoho bytostí se toho zlomu chce zúčastnit, té transformace chce zúčastnit, protože to využije i k vlastní transformaci. Takže to je ten důvod, ale dalším důvodem tady mohou být ještě jiné důvody. To bych jako nevyloučil. Tak to je jeden e-mail. Nyní druhý e-mail, kterým se dostal. Včera jsem poslouchala pana VK, který hovořil o tom, že dnes zpátku na sobotu, to zná to, co byla, byla okultní noc. Mně se zdály samé ošklivé emotivní sny a uprostřed jednoho jsem se probudila a měla jsem dojem, že nad sebou vidím jakýsi pomalu vzdalující jakoby cigaretový kous, který také stoupá v úzkém pruhu proudu vzhůru a pak se rozplynul. Myslíte, že to byla nějaká energetická bytost? Ale když to byl hrůzný sen, tak nevím, zda negativní nebo pozitivní, co mě přišla ochránit. Je to docela, to mě vždycky fascinuje, jak někdy ty lidé mají tendenci jako si evidentně negativní věc vysvětlovat pozitivně, no. A to je v pořádku, doufám, ne? Horší je to, že to obráceně. No, není to v pořádku, protože nebo je lepší, když je to obráceně. Já vím, ale pak z toho můžou vyvodit nesprávné závěry o pozitivitě té bytosti a pak jí mohou
vítat a nechat se zneužívat energeticky i jinak. Že? Mm-hmm. Když dojdou k závěru, že se jedná o pozitivní bytost a tyto bytosti samozřejmě chtějí vždy vzbudit dojem, že se jedná o pozitivní bytost. Že? Ano. Aby pak dosáhli svého cíle, buď to teda manipulace s chováním dotyčného člověka, nebo využíváním jeho vitální energie. Mm-hmm. Takže vím, že tyhle ty dny z toho pátku na soboty, neděli, z neděle na pondělí byly pro několik mých známých velice náročné, měli teda opravdu silně negativní sny. Já měl takový sen z neděle na pondělí, kdy jsem furt vymýšlel nějakou vakcínu proti koronaviru, ale takovým obskurním způsobem, jako trochu v tom snu, ale takže se to, bohužel se to nedá použít teda, no. Takže myslím si, že jestli se tomu dá říkat okultní tonec, to bych asi netvrdil, ale pravda je, že nějaké energie sem proudily a že to bylo opravdu pro některé lidi velmi těžká tyto noce. Neschodovalo se to přímo do jedné noci. Co se týče teda toho dojmu, že nad sebou vidí jakýsi pomalující vzdalující cigaretový kous, samozřejmě nejsem schopen ten konkrétní případ jako objasnit, ale spíš bych to vnímal tak, že to byl pozůstatek toho snu a že ta bytost jako pozitivní nebyla. Že prostě jak je ten, protože já říkám, špatně si mi odpovídá, nevím přesně detaily, ale my, když jsme v té fázi mezi spánkem a snem a tím probuzením, tak se dostáváme do jakéhosi takového mezistavu, kdy ten mozek už je takzvaně probuzen, ale my ještě nejsme zcela v této realitě, ale jsme částečně ještě v té astrální realitě. Takže můžeme vidět věci, které nejsou viditelné v této realitě, ale my je takto vnímáme, protože už jsme probuzeni, že jo? Mm-hmm. Taky se tomu někdy říká, myslím, spánková paralýza nebo takový ten přechodný stav. Mluvil jsem o tom tady a zažilo to mnoho lidí, jo? Kdy člověk jako spí a teď se probudí a má pocit, že je vzhůru, ale pořád ještě není v téhle realitě, je v jiné realitě a teďko třeba slyší nějaké zvuky, že někdo otvírá zemi a teď se silou mocí snaží probudit a nedaří se mu to nebo pohnout, protože si myslí, že je vzhůru. Jo? Ano. Ale pak se teda jako probudí a pak si teprve uvědomí, že to je teda, že to byl mezistupeň, jo? Že teprve teď je v této realitě. Teď je teprve probuzen. Hm? Tak a myslím, já jsem o tom už tady mluvil a potvrdilo mi to, já nevím, možná desítky lidí, že to zažili. Jo, takže si myslím, že to spíš byla nějaká energetická bytost z té astrální reality, která využívala toho v tom snu toho strašení, aby získávala tu energii, co by svoji potravu. Mm-hmm. Pak je to další dotaz. Poslouchám jsem rozhovor s panem Chobotem a on říká, že jako obrana proti negativním energiím je důležité aktivovat centrum hrudi, které vytváří silné ochranné pore. Jakoby bublinu okolo nás, která vytváří ochranu. Například proti přiselíkům. Vy mluvíte vždy o srdeční čakře. Znamená to, že oba zřejmě mluvíte o tom též. Co mi ale nejde do hlavy je, že vy vždycky říkáte otevřít srdeční čakru a pan Chobot aktivovat centrum hrudi. Já myslím, že to je to samé. Je to prostě jiná formulace. Mm-hmm. Já myslím, že Petr Chobot se vyhýbá tomu možná z určitého zorného úhlu zprofanému pojmu čakra a spíš to nazývá centrum hrudi, no, energetické centrum hrudi.
ale jedná se, protože se pamatuju, že dřív tomu taky říkal čakra, takže si myslím, že se jedná o naprosto to samé. Pak další dotaz. Jaký je ale rozdíl v tom, když člověk, jako já v minulosti, přistupuje k lidem dobrosrdečně, pomáhá jim, jak se říká, má srdce na dlani, a pak se to proti něm mě otočí a nejen, že mi nikdo nepoděkoval, ale ještě se to otočilo proti mně. Teď už to nedělám a pomáhám jen když, jen těm, kdo si to zaslouží, ale nejsem tak dobrosrdečná jako dřív, paradoxně od té doby, co medituju. No, dokázal byste, já jim to dokončím, dokázal byste v obecné rovině vysvětlit, jaký je rozdíl mezi dobrosrdečným blbcem, pardon, co všem pomáhá, a nejen, že se mu to nevrací a otáčí se proti němu, a člověkem, který má otevřenou srdeční čakru nebo centrum v hrudi. Tak. No, já jsem jenom chtěl říct, že oni si lidi velmi často pletou dobrosrdečnost s tím, že čekají vděk za něco, ano. A to je velmi špatně, jo. Já vždycky říkám, nečekejte za nic vděk a nebudete nikdy zklamáni. Tento člověk byl evidentně zklamán s tím, že někomu pomáhal a ono se mu za to nedostalo žádného vděku. No, já na to navážu. Problém je možná pro pochopení této situace, jinak teda řeknu jednu věc úplně na začátek, že jo, mojí oblíbenou větu, jsem láskyplná zářící bytost, ale nejsem blbec, jo. Ano. Tak to, takový ten základ, při kterém má vycházet, ale bavme se teda teďko o té otázce, co to je otevřená srdeční čakra, jo. Já si myslím, že když někdo pomáhá a má otevřenou srdeční čakru, tak je to, tak neočekává žádnou protihodnotu. Ano, přesně. Pomáhá, protože má lidi rád, protože chce pomáhat. Jo? Ano. Takže potom nemůže, samozřejmě, jako i láskyplná zářící bytost může být otrávená, když jako se lidi nezachovají úplně ideálně, že jo. Ale to, když někdo pomáhá s tím, že očekává protihodnotu, tak by byl opatrný s tím, jestli je otevřená srdeční čakra, přesně, nebo přesně, aktivované centrum v hrudi. No. Přesně, naprosto souhlasím, ano. Protože ten, kdo má opravdu, je takový, že má opravdu to srdce na dlaně, jak se říká, tak ten nečeká, že se mu za to něco vrátí. A až tehdy se to vrátí upřímně. A není zklamán. A ono se mu ale taky většinou to vrací. Ano, pak se mu to vrací samozřejmě. Ano, když má otevřenou srdeční čakru. Ano, přesně tak, přesně tak. Myslím obecně, ne? Ano. Jeden jako orientačně třeba řeknu v 90% se mu to vrátí, v 10% ne, že jo? Ale netrápí ho to, nebo ano. Prostě to přejde, řeknu tak, co se dá dělat, že jo? A ještě bych chtěl jednu říct, jednu věc, samozřejmě je nutno ještě počítat s jednou věcí, a to je karma. Jo? Protože to je právě to, o čem jsem tady mluvil mnohokrát. Tím, že nevidíme do svých minulých životů a my někomu pomáháme a ono se nám to nevrací, tak to může být jenom proto, tak to může být taky proto, že si to zasloužíme. Protože my jsme se chovali nevhodně v těch minulých životech a kdyby jsme do nich viděli a zažili jsme třeba, že nám celý život někdo nezištně s láskou pomáhal a my jsme na něj kašlali, tak bychom třeba pochopili, proč se nám to děje. Ano. Bychom pochopili, že se nám to děje, aby jsme pochopili, že jsme se takhle chovali v minulém životě. Takže to může být taky ten důvod, proč člověk se snaží, ale nedostává tu protihodnotu. Že? Souhlasím, ano, přesně tak to je nějak. Ale na druhou stranu, nebo ještě bych k tomu chtěl dodat jednu věc, že my, když jsme se nechovali zcela, jak bych řekl, srdečně, optimálně v tom minulém životě, tak to byl určitý návyk, který nám zůstal v tom osobním morfognickém poli
a má vliv i na tento náš život. Dá se předpokládat, když jsme se takhle nechovali v minulém životě, že jsme neměli otevřenou srdeční čakru. Takže je otázka, jestli už se nám v tomto životě skutečně se podařilo otevřít tu srdečnou čakru a jestli to, jak se chováme ostatním lidem, jak jim pomáháme, jestli je to opravdu srdce na dlani a jestli je to otevřená srdeční čakra. Souhlasím. Velmi častý případ toto, ano. Že lidi kolikrát, ale oni kolikrát pomáhají, i když to po nich někdo nežádá, rozumíš, jakoby tak nějak jako se vnucujou, ono to potom vypadá jako, a o to víc za to čekají, že prostě bude mu někdo vděčný, se mu to bude vracet. No, je to těžký toto. No ale... tak ono je to tak, že skutečně my všichni v podvědomí nebo někde, můžem tomu říkat v tom informačním poli, ke kterému máme přístup třeba ne plnej, ale nějaký podvědomý. Víme, co jsme dělali v minulých životech. Mm-hmm. Prostě to tam je uloženo. Že jo? A takže někdy opravdu, byť ještě nemáme otevřenou srdeční čakru, tak se snažíme to nějakým způsobem odčinit. Jo? Snažíme se to odčinit to, že jsme prostě nepomáhali, že jsme se nechovali ideálně, protože v tom podvědomí to máme. Ale pak se nám může zdát nespravedlivý, že my se snažíme v tomhle životě, my přece děláme všechno pro ty druhý, jak je to nespravedlivý, že se nám to nevrací. Ale to bych chtěl vidět, co ten člověk, ta dotyčná bytost, co páchala v minulých životech. Ano. Je to těžký. Toto je opravdu velmi těžký pochopit, když... Člověk neví v minulých životů. No a já bych to ani neřešil skrze minulé životy. Jde o to prostě na tohleto přejít a nečekat vděk. Základní předpoklad, jak být spokojený a jak opravdu odevřít to srdce, tak prostě to dávat, to, co chci, opravdu to dávat, nebo respektive nabízet naprosto bezděčně, jo? Že prostě za to nic nečekám. Bezděčně nebo bezvděčně? No, bezvděčně. No. Ano. Tak, asi tak, no. Ne, já vím, ale rozumíš to, aby člověk se dostal na tuhle úroveň, tak to už opravdu vyžaduje jako vyšší úroveň poznání a i otevřenou srdeční čakru. Ale právě pro ty lidi, kteří na tom ještě nejsou takto, tak je ta pomoc je v tom dozvědět se, proč se jim to děje. Proč oni se snaží pomáhat a necítí nikde žádnou jako adekvátní reakci, protože se třeba takhle chovali v minulých životech. Ano. A když by se to dozvěděli, tak by řekli, aha, tak já chápu, proč se mi to děje. Říkám, to není zdaleka vytrhnutý z kontextu, jenom tenhle případ. To se prostě děje 90% lidí, že říkají, pane Bože, za co? A ono je za co. Jo. Za co, ano. No, jenom, že to nevíme, protože tam nemáme ten přístup. No. A já myslím, že v této oblasti se to i ta situace lepší, protože třeba už jenom díky tomu, že neustále, a nejen já, že jo, se snažím upozorňovat lidi, že když budou chtít a budou na tom pracovat, se tam můžou podívat sami. Jo, protože to je stále ta jedna z těch zábran spočívá v tom, že lidé říkají, já to neumím. Jo. A teď jít za nějakým jasnovicem a Bůh ví, co to je zač a co si vymyslí a podobně, tak se tomu spousta lidí i vyhne. Ale kdyby ty lidi na sobě začali pracovat, tak se jim to bude otevírat. A oni tam budou vidět a nebudou potřebovat nikoho. A nikdo už je nepřesvědčí, že to nevidí, že to je nesmysl, že si něco vymysleli. Protože ty informace jsou takového druhu, že i logicky zapadají do toho, co se tomu člověku děje v tomhle životě. Takže je to o práci na sobě, o tom nebát se zeptat, nebát se podívat. Jenom, že současné myšlení, současný systém říká, že za to musíš dostat, jakoby v obrazně řečeno, zaplaceno hned a nečekat prostě. Hned to musí být a hotovo. A ten efekt musí přijít hned.
No a pak to takhle dopadá. Pak lidi jsou z toho zmatený a neví. Bohužel, no, není to hned. Musíme si pěkně na tom zapracovat. Sami na sobě. Tak jo. Tak, Pavle, já bych tě teď poprosil, jestli tam můžu dát ještě písničku. Dáme ještě jednu písničku. Tentokrát to bude Atlantida. Dáme ještě jeden obrázek. Bude to nový obrázek tentokrát. Nápis je Atlantida. Nápis není Atlantida. Ale věř mi, že jsem měl takové nutkání, to tam tak tešoupnout, ale není. Je tam úplně jiný. Tak jedeme. Oči mám unavené tmou, přesto však vidím, protože nejsi tu se mnou. S očima otevřenýma o tobě stále sním. Kde jsi, má Atlantido, kde tě hledat mám, srdci mé má Atlantido, postavil jsem ti chrám, ten chrám je můj i tvůj, jen Bůh ví, jak tvůj obraz v srdci mé zrcadlí. Padatelé se noří do hlubin světomých moří, a jen ti, kteří pravdu tuší, hledají v hlubinách svých duší. Tam si má Atlantido, tam tě hledat má. V srdci mém má Atlantido, postavil jsem ti chrám. Ten chrám je můj i tvůj, jen Bůh ví, jak tvůj obraz v srdci mém zrcadlí. Teď vzpomínám na budoucnost, marně si říkám už dost. Vzpomínání stačí na minulost, raději bych měl zpívat, jak mám tě rád. Mám tě rád. Věřím, že budoucností se zase můžeš stát. Nechci se bát, jenom se bát, co bude dál. Mám tě rád, má Atlantido, jsi můj živý sen. Tebou má Atlantido, stále jsem okouzlen. Ten sen je můj i tvůj, jen Bůh ví, jak tvůj obraz v srdci mém zrcadlí. Thank you.
studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Tak, slyšeli jste dobře. Máte teď prostor, abyste mohli volat. Nejlépe to bude k tomu tématu, který dnes bude fraktární uspořádání časoprostoru a astrologie. Takže počkejte chviličku, až Míra rozjede téma a nestejte se, jak říkám, zavolat, protože dnes máme teoreticky času dost. Byly krátké ty perličky, takže čas nám vybil. Míro, můžeš. Tady to, tohle téma bylo zajímavé v tom, že já jsem pojmul tu astrologii, že založena v podstatě jako každá věda, jakože patří mezi vědy, stejně jako meteorologie, a že je to založeno na fraktálním uspořádání časoprostoru. A tenkrát to už je dávno, jsem i udělal něco jako fraktální horoskop, který je založen na tom principu. A já jsem tenkrát ještě posílal ty články i na osud Jirky Maška. Mm-hmm. A Jiří Mašek neměl nic lepšího na práci, než napsal titulek, a já už to přesně nepamatuju, něco, revoluční průlom v astrologii. A teďko nějaký můj příznivec to dal nějaký, na nějaký ten web astrologu, no ty se do mě pustili, protože co nějaký Zelenka, který to není vůbec žádný astrolog, a teď si tam dovolí nějaký revoluční průlom. Já jsem tam potom napsal, že to si Mašek vymyslel, že jsem nikdy netvrdil, že to je astrologie. Já jsem tvrdil, že to je fraktální horoskop, a ne, že to je astrologie. No tak byla to tenkrát legrace, tak jsem je potom uklidnil snad trochu, že, mm-hmm. že jim nedělám revoluci v astrologii. Ale faktem je, že četl jsem více vysvětlení principu, na kterém funguje astrologie, a to ten princip fraktální uspořádání časoprostoru mně přijde zdaleka jako nejlogičtější. Není a nevymyslel jsem to, já jsem to trochu částečně upravil, ono už první názory nebo podobné vysvětlení, kde není používán ten terminus technicus fraktální uspořádání časoprostoru, už byl v Detlefsenovi, teďko nevím, jestli to bylo, myslím, jako osud, jako šance, že to byla ta knížka. Hmm. Takže tam už jsem z toho některé ty věci převzal. Takže časoprostor je uspořádán fraktálně. Což už dneska minimálně o prostoru teda to věda nepopírá, nebo ne, nepopírá, ono to uznává. Jsou to vědecké teorie. Tím, že je uspořádán fraktálně, má tudíž uspořádanou nenáhodnou strukturu. Toto fraktální uspořádání lze soudobými vědeckými metodami prokázat a dle mého názoru to z teorií popsaných v uvedené knize Ten chaos Jamese Glaika to víceméně vyplývá. Teď zopakuju, co to je fraktál zjednodušeně. Tak. Fraktál je takový útvar, při jehož zvětšení dostaneme opět stejný obraz bez ohledu na měřítko. Tady upozorňuji, že se to, je to míněno většinou tady jako geometricky, nebo neřeší se časoprostor, jo? Ale princip fraktálu. Jo? To znamená, že pokud daný útvar pozorujeme v jakémkoliv měřítku, v jakémkoliv rozlišení, pozorujeme stále opakující se určitý charakteristický tvar. Fraktál je vyjádřením principu, že každá část celku je zároveň jeho zrcadlovým obrazem. Já jsem ale toto rozšířil nakonec posluchači, který mě, nebo diváci, co mě sledují delší dobu, tak vědí, že používám fraktální uspořádání teoverza, protože to není jenom časoprostor, protože časoprostor je, jak bych řekl, jedna z atributů toho teoverza, ale není to prostě celé teoverzum.
protože jsou věci, které se i existují mimo časoprostor. Fraktální uspořádání prostoru neboli hmoty je běžně vnímáno jako téměř samozřejmě. Uvádí se podobnost modelu atomu nebo molekuly s modelem sluneční soustav, galaxií, supergalaxií a je to dostatečně známo. I v té výše uvedené knize je jako příklad uváděn například fraktální uspořádání tvaru Země, jako je například pobřeží, to je hmoty, prostoru. Prostorové uspořádání hmoty asi pevný. Toto fraktální uspořádání však zatím není běžně, zcela běžně v myšlenkových konstrukcích používáno i pro časoprostor a už vůbec ne pro teoverzum. A tím i pro historii konkrétního člověka, národa, určité kultury, civilizace nebo lidstva, ale i pro vývoj Země, sluneční soustavy, galaxie a vesmíru. Z teorie fraktálního uspořádání časoprostoru vyplývá, že každý bod časoprostoru, to zná bod prostoru v určitém čase, lze vyjádřit nejen kvantitativním popisem časových a prostorových souřadnic, ale má i svoje kvalitativní vyjádření, které je odlišné od jiných bodů časoprostoru. Zároveň však vzhledem k fraktálovému uspořádání všech bodů časoprostoru jsou jednotlivé body časoprostoru, které mají stejnou nebo obdobnou kvalitu. Jenom zjednodušně pro takový nějaký, pro určitou představivost, prostě když se ta planeta oběhne to slunce za rok, tak přibližně ten bod má přibližnou kvalitativní kvalitu toho času, třeba, že je jaro, nebo že je zima a podobně. To je jen takový velmi jednoduchý příklad. Ano. Protože se jedná o čtyřdimenzionální časoprostor, je nutno v této myšlenkové konstrukci uvažovat se čtyřdimenzionálními fraktály, pro které ale my nemáme dostatečnou kapacitu mozku a tím ani představivost. Jinak já si osobně myslím, že někteří ty uznávaní jasnovidci dřívějších dob, že používali tuto myšlenku a že byli schopni si z dějin, které se odehrály v určitých bodech na planetě Zemi a s tím, že dochází k určitým cyklům, vyvodit, jakou kvalitu bude mít určitý bod časoprostoru v budoucnosti a z toho předpovědět určité události, které by se mohly odehrát. A ještě tomu dodali takovou frazeologii, aby tomu každý nerozuměl a aby se z toho popřípadě dalo vyvodit relativně cokoliv. Mm-hmm. Takže ono se to potom jako velmi často skutečně shoduje. Já vím, klasika je ten Nostradamus, ale o kterém se taky jsem někde četl, že mohl vycházet při svých proroctvích z této teorie. I když tomu teda asi s vysokou pravděpodobností neříkal fraktální uspořádání časoprostoru. Ale třeba z toho, že se určité dějiny opakují, že prostě jsou určité cykly, cyklické jevy, že byť třeba ten vývoj jde po spirále, ale dostává se to do určitého bodu. Teorie fraktálního uspořádání časoprostoru umožňuje vědecké zdůvodnění astrologie. Což nějakým sisyfákům asi se nebude líbit, nebo nelíbí. Tato teorie fraktálního uspořádání časoprostoru vychází z toho, že časoprostor má nenáhodně uspořádanou strukturu a tudíž konkrétní čas v konkrétním místě i má i svoji kvalitu odlišnou od jiného místa času, ale zároveň cyklicky se opakující a tudíž předvídatelnou. Na tom je založena astrologie jako vědecká disciplína.
Jak už jsem uvedl, ano, jednou za rok se dostaneme do určitého bodu, jednou za 25 tisíc let se určitý bod na obloze se dostane, ta osa planety se dostane zase do stejného místa a podobně. Z pohledu astrologie, ale nejen astrologie, jsou na podobném principu založeny i další ty věštecké postupy, jako karty, I Ching, věštění z vnitřnosti zvířat a podobně. Tak každý bod časoprostoru, to znamená konkrétní čas v konkrétním místě, má svoji kvalitu, která se dá vyjádřit nebo bývá vyjádřena vzájemnými vztahy několika základních principů. Co je, nebo proč astrologie se dostala na přední místo před takové věci, jako jsou I Chingy a karty a podobně, je to, že ve srovnání s ostatními metodami díky níž se stala vlastně díky této metodě, se stala uznávanou a velmi rozšířenou, a to je to, že vztah základních principů pro určitý bod časoprostoru je dán vzájemnou polohou nebeských těles, která byla určena za představitele určitých základních principů. Například všichni znají Mars, boj, válka, Venuše, láska. Jupiter, vládce a tak dále a tak dále. A co je tou velkou výhodou té astrologie je, že polohu jednotlivých nebeských těles lze poměrně snadno dneska s počítačovým programem zcela snadno spočítat pro jakýkoliv čas a místo v minulosti nebo budoucnosti. Míněno teda na planetě Zemi, že jo. To znamená, to se dá přesně spočítat, jaký tisíc let zpátky, 100 let zpátky se dá spočítat přesně, v jakém postavení byla jednotlivá nebeská tělesa a vzhledem k tomu, jak působila na planetu Zemi z toho fraktálního pojetí a tím pádem, jaká byla kvalita času v tom daném konkrétním místě. Je potřeba si uvědomit ale jednu věc, že ta astrologie nebo ten princip fraktálního uspořádání časoprostoru neurčuje událost, která se má odehrát přesnou. Určuje kvalitu času a to znamená určitě předpokládá určitý druh událostí, které by se měly nebo mohly v tomto bodě a v časoprostoru, to je v určitém místě a určitém čase odehrávat. Nepřesnost astrologických předpovědí plyne z více faktů. Na jednom z prvních míst stojí bezesporu kvalita astrologa. Dnes už ne teda schopnost vypočítat si tu polohu těch jednotlivých planet, protože ty programy jsou, předpokládám, bezchybné, ale jeho znalost a intuice, protože samozřejmě, kdybychom vyšli z jednoho předpokladu, a to je bod časoprostoru, bod narození, a když se narodí ve stejný čas, ve stejné porodnici dvě děti, tak nelze předpokládat, že jejich osud bude úplně stejný. Protože samozřejmě taky záleží, co se inkarnuje za duši. Že? Takže základním důvodem, kromě té znalosti a intuice, to znamená, ono dneska, když se podíváte na ty stránky, ty astrologie, a tam si najdete, aby vám vypočítali
tu polohu planet a co z toho plyne pro jednotlivé ty věci, já si myslím, že 95% lidí zjistí to, co předhodí ten počítač a vybere ty jednotlivé věci, že se na ně hodí 70-80%. Jo. Ale ty odlišnosti, tam už je právě funguje ta intuice. Takže podle mě základním předpokladem kvalitního astrologa, kromě znalostí, že to musí znát, že jo, tak je ta intuice. Mm-hmm. Základním důvodem, proč jsou tyto nepřesné astrologické předpovědi, je ve velké většině případů nedostatek informací. Je to velmi podobné jako u meteorologie. Ale u meteorologie se nikdo nedovoluje zpochybňovat, zda je to opravdu věda. Přesto předpovědi budoucnosti jsou v podobnosti většiny lidí proslulé, myslím předpovědi budoucnosti počasí, jo. Jsou v podvědomí většinou lidí proslulé svojí nepřesností. Ale nikdo nespochybňuje, že to je věda. Co říkají odborníci, proč není možnost předpovědět počasí? Protože je ve hře příliš mnoho neznámých, které se nedají dostat do toho počítače. Mm-hmm. Ale v astrologii ta nepřesnost plyne, protože to je pavěda, že jo? Ano. Nedostatek znalostí všech výchozích podmínek způsobuje v některých případech předpovědi počasí značně odchylné od skutečného počasí. Ale přesto vědeckost metody meteorologie je uznávena i těmi nejskeptičtějšími věci. Na rozdíl od obyčejných lidí, kteří co se týče předpovědi počasí, jsou výrazně skeptičtější než věci, co se týče vědeckosti teda. Astrolog většinou pracuje pouze s jedním prvkem systému a na základě výpočtu vzájemného postavení planet pak stanovuje základní principy ovlivňující tento prvek v určitém bodě časoprostoru. Ona taky, ta astrologie, to je věda, já nepochybuji o tom, že je to v kategorii 10 000 let, že i předchozí civilizace, jako byla Atlantida, Lemurie, Hyperborea, možná tomu neříkali astrologie, ale říkali tomu nějak úplně jinak, ale protože byli daleko vyspělejší technologicky, duchovně než my, tak znali princip fraktálního uspořádání časoprostoru. A dokonce, protože my známe, a to ještě velmi nepřesně, naší historii, tak 2000 let zpátky, 2500, že jo? A teďko ještě víme, jak se ta historie mění stále, podle toho, kdo vítězí zrovna, kdo je u moci, tak máme jako poměrně trošku větší problém určit ty kvalitačů v jednotých bodech časoprostoru, ale ty předchozí civilizace znali třeba dějiny 10 000 let. Takže oni, když to doplnili do té soustavy, tak prostě byli schopni třeba určité druhy událostí předpovídat s daleko větší přesností než my, protože měli daleko větší poznání, daleko lepší a kvalitnější databázy, z které vycházeli. Mm-hmm. Z toho, jak jsem řekl, z toho, jak má teda ten astrolog pouze jeden prvek systému, z toho pak plynou možné nepřesnosti jednotlivých horoskopů nebo astrologických předpovědí. Ono ostatně, většinou ty astrologové ty kvalitní astrologové dávají horoskop, to znamená, co jsme, jaký jsme, pro co máme předpoklady, co by se mohlo odehrát v určitých etapách našeho života, a neříkají předpovědi, jako jsou ty v těch časopisech. Jo. Býci budou mít v květnu hodně peněz nebo něco takového, ryby si se seznámí s někým, takhle to samozřejmě jsou, dejme tomu, bych to nazval legrační horoskopy. Mhm.
Takže sestoupající množství informací o člověku a prostředí v něm žije, například znalost horoskopu rodičů, partnera, dětí, ale i národa, země, místa, a nedej bože, nebo dej bože, i informací z minulých inkarnací, je možnost přesňovat horoskop a blíže určovat, jak by se základní principy ovlivňující člověka v určitém bodě času prostoru mohly konkrétně projevit. To znamená, jaký druh událostí v určitém bodě času prostoru ten člověk by mohl měl očekávat. Já už jsem o tom také několikrát mluvil. My si jako určité základní principy v naší inkarnaci prostě si musíme prožít. Teoreticky si jim nemůžeme až na zcela mimořádné situace a mimořádné bytosti se jim nemůžeme vyhnout. A mnoho lidí dělá samozřejmě tu chybu, že chce horoskop vědět a chce vidět události, aby se jim vyhly. Ale vyhnout se jim nemohou. To znamená, jde o to, aby lidé přistupovali k horoskopu, ano, takovýto druh událostí v tomto bodě času bych měl očekávat, ale měl bych se podle toho zařídit a ne se tomu mermoucí vyhnout. No, pak to dopadne, jako je to v těch starořeckých tragédiích, že jo, kdy se chtějí vyhnout tomu, aby syn nezabil matku, takže ho vyženou, no, pak stejně zabije. Jasně. Takže to si myslím, že je základní chyba při přístupu k tomu horoskopu, že chceme slyšet, jo, tam se, by se nám mohlo stát, tak se to musím za každou cenu vyhnout. Ne, je potřeba to pochopit a tomu bodu časopostru se nevyhýbat, ale snažit se ho prožít takovým způsobem, který by působil co nejmenší utrpením jak mě, tak i blízkým bytostem. Popřípadě i jiným těm blízkým. Teda. Kvalita určitého bodu časoprostoru, do kterého se bytost inkarnuje, má pro tuto bytost zásadní význam. Čas a místo narození vymezuje poměrně přesně určitý bod časoprostoru a ten je nejdůležitějším bodem časoprostoru pro člověka, protože určuje, do které postavy kosmické hry se bytost inkarnuje. Proto také je přesný čas a místo narození rozhodující pro zpracování kvalitního horoskopu. Já, protože používám často přirovnání, využívám to k těm počítačovým, tam mám dvě přirovnání, počítačové hry a sport, v daném případě ten počítačovou hru. To znamená, když se někdo jde účastnit nějaké té online počítačové hry, tak si tam vybírá tu postavu, určuje její charakteristické vlastnosti. Tak je to velice podobné tomu, že ta postava tam hraje určitou roli a nemůže se zcela vymknout, protože ta role je tím programátorem nějakým způsobem nastavena. Může ovlivnit, co tam bude dělat, ale nemůže, já si vymyslím, já jako tyto hry nehraju, ale vím, že třeba když jsou nějaké ty fantasy hry, tak si tam člověk může vybrat buď to někoho, kdo vládne mečem, nebo kdo vládne kouzly. A má je k dispozici, takže může kouzly ovlivňovat realitu, tam ten zase velký bojovník. Ale když už si člověk jednou vybere toho čaroděje nebo toho mága, tak potom
nemůže chtít zvítězit mečem, musí používat ta kouzla. To znamená, my když si vybereme určitou postavu v té počítačové hře, tak potom se nemůžeme zcela chovat v naprostém rozporu s tou postavou, kterou jsme si vybrali. Něco podobného je i v našich životech. Prostě my si vybereme určitou postavu, kterou kosmické hry, kterou jsme si sem přišli zahrát, a ta je daná právě tím datem a místem narození. Většinou si teda už vybíráme své rodiče a podobně. Ale já teďko se bavím o té astrologii, takže nechci to rozvádět do jiných oblastí. Konkrétní postava, kterou jsme si vybrali tím, kde jsme se narodili v určitém bodě, a samozřejmě ten bod má určitou kvalitu času. Konkrétní postava kosmické hry pak zase určuje, které principy bytost s postavou prožije. Se všemi psychickými a fyzickými vlastnostmi, kterými je postava k prožití principu vybavena. A které my, když se inkarnujeme, tak si vybíráme ty naše z té DNA, z těch genů rodičů a prarodičů, si vybíráme takové vlastnosti, jak fyzické, tak psychické, které nám umožní zahrát si tu postavu, kterou jsme si vybrali, s tím, abychom si prožili ty principy, které jsme si přišli prožít. Takže to vlastně určuje to, které principy bytosti během prožitku této inkarnace obohatí poznání o sobě samé, ta duše. Proto je astrologie schopna určit, které základní principy člověk v dané inkarnaci zažije a také s nižší mírou přesnosti kdy. Jak se přesně projeví tyto základní principy a kdy v životě člověka, záleží i na člověku samotném. Znalost kvalitního horoskopu umožňuje člověku prožít si tyto principy vědomně, bez třeba usilovné snahy se tomu vyhnout. Myslím, že markantní jsou tyhle věci hodně v těch partnerských vztazích, kdy prostě si máme zažít určité principy, v mnoha případech negativní, protože jsme je umožnili zažít, prožít díky našemu nevhodnému chování v minulých inkarnacích. Proto jsme si také vybrali, abychom si je tady zažili, abychom pochopili, že to, co nechci činit jinému, to, co nechci, aby bylo činěno mně, nebudu činit jinému. A pak, když máme tuto informaci, tak už se potom třeba nedívíme a neříkáme, pane Bože, za co. Ano. Nedorozumění, jak už jsem o tom mluvil, která často při aplikaci astrologie vznikají, plynou z toho, že lidé chtějí využít k astrologii k tomu, aby se prožití těchto základních principů vyhnuli. Protože v mnoha případech tyto základní principy jsou těmito lidmi vnímány jako negativní. A někdy samozřejmě nejen těmito lidmi. Když žena prostě si vezme opilce, teda on ještě nebyl opilec, pak se z něj stal opilec, pak se rozvede, vejme si jiného, z toho se zase stane opilec, tak prostě si lidé řeknou, no jo, ta má smůlu v životní. Není to smůla. To jsou prostě zákonitosti, že jo. A pokud ta žena včas nepochopí, tak ta šance, že ten třetí bude zase opilec, je bohužel dost velká. A co by měla pochopit ta žena? No, měla by pochopit, proč se jí to děje. Optimálně samozřejmě to vidět, čím si to zasloužila v těch minulých životech. Třeba taky, že byla opilec. Jo? Ano, ano, ano. Přesně tak. A že to někomu taky asi nedělalo dobře, když s ním byla, že? No, no.
Ale to je zase, ta otázka je trochu samozřejmě, nebo odpovědi na tuto otázku jsou samozřejmě složitější. Ale jak by to měla pochopit, Míro, teďko, tak jako říct, tak teď teda už to chápu a to je všechno, nebo co by měla pro to dělat, aby už se jí to nedělo dál? Aby už měla neopilce nějakého? Já si myslím, že když pochopí ten princip, proč se jí to děje, že ten intuitivní výběr toho dalšího partnera už bude na jiné úrovni a už se jí to nestane. Ale možná i vědomí, že jo, vědomí. Jako když se jí to stane poprvé, no tak to se stane, že když si to stane po druhý, tak už principiálně, ale bohužel mnoho lidí takových není, tak už prostě začne velice pečlivě sondovat, jestli dotyčný nemá opět vztah k alkoholismu, že jo. A stane-li se to tak pak teda dobře, takže to jako má pochopit, že existují jakýsi minulý životy, kde ona byla nějaká taková, nebo protože když v tomto životě třeba taková vůbec není, ano, takže no, ale musí pochopit. To se děje velmi často, že jo? No jasně. To se děje často. Velmi často, že teď mluvili jsme o tom před ano. Půl hodinou, že ano, jo? Že... Ano, ano, já tomu rozumím, ale teď jde o to, jak to má pochopit, když třeba vůbec nepochopí, že jsou inkarnace. Že jsou inkarnace. Je třeba křesťanka, ano. Zavilá křesťanka, jak se říká, a ty inkarnace nemají. Ona řekne, já tady jsem svatá pomálu a přesto se mi to pořád děje. A tak křesťaní to má jednoduchý, že jo, protože koho Pán Bůh miluje, toho křížkem navštěvuje, že jo, a máš to. No, to je sice pravda, no, ale... No ne, trpa, pak budeš v království nebeském. Ne, já jsem to jako zlehčil, ale ta křesťanská teorie je o tom, že když budeš trpět tady na zemi, tak to v podstatě není špatně, že jo. Když si podívejme, jak chudák Ježíšek Kristus, jak trpěl, že jo. Takže co je naše utrpení proti tomu? No, ne, mě šlo o to, jak pokud by nechtěl někdo přijmout tadyhle tu teorii o tom, že existují jaksi životy nějaké minulé a že tam to mohlo být ta příčina, tak jestli je jiná možnost, jak se toho zbavit, toho, jak je té karmy. No tak zbavit se karmy můžeme tím, že s láskou pomáháme ostatním, jo, to... A nečekáme, jako za to, nečekáme za to vděk. No, tě to říkám s láskou, pomáme ostatní. Já si myslím, že jsou tady bytosti. Ono to, já bych asi nepoužil výraz přímo zbavit se karmy, ale vytvářet si pozitivní karmu pro další životy. Jo? No, nebo tak. To asi mi přijde ten výraz vhodnější. Mm-hmm. Ale samozřejmě, když o tom takhle budeš mluvit, no tak poznání je poznání. No. Když někdo nepřijme poznání, já už jsem o tom tady mluvil xkrát, že jsem přesvědčen, že mnoho lidí nechce na sobě pracovat, nechce přijmout teorii inkarnací a vůbec se zabývat tím duchovním z toho prostého důvodu, že když se tím budou jako nějak do hloubky zabývat, nutně musí dojít závěru, že ať se jim v životě děje cokoliv, tak si za to odpovídají a nikdo jiný. Mm-hmm. Jo? Když to takhle říct, já měl takovýhle rodiče a můj bratr a moje žena nebo můj manžel byl opilec a snadno se vyviní, ale protože nevidí tu příčinu, proč se jim to děje. Mm-hmm. Ale aby znal, aby byli schopni dojít k nějaké příčině, musí mít určitou formu poznání. Bez toho to poznání bohužel je, říkám, jsou ty... Ty tři cesty, že jo? Cesta poznání, cesta lásky, cesta síly nebo jakýsi paraschopností, paranormálních schopností, ale prostě kdo kde jenom cestou poznání nebo jenom cestou lásky, na ten kopalec nevyleze, protože v určité fázi už to dál nejde, že jo? Tam to poznání, bez toho to nejde, no, protože když člověk nemá to poznání, tak to, tomu nerozumí a cítí celoživotní křivdu. Ano, nemá dost informací, by se říct. No, to poznání, no. No, tak ano, to poznání je soubor informací, já říkám, je, náhledů,
poznatků a podobně. A pak dojde k tomu, jakému si poznání. Ano, je to přesně ono. No já jsem jenom prostě chtěl pomoci těm, kteří prostě nepřijmou tu možnost, že existuje, že existují nějaký ty minulý životy, kde i nás neposlouchají. No tak třeba si to někdy poslechnou a bude to zajímat a řeknou, no ale jo, takže jestli je nějaká jiná možnost, to se mi jenom jako chtěl. Pak řeknou sekta zelenky, to je. No. Jsem se zase dověděl nedávno, že jsem že mám sektu. No jo, no. To je ono. Ne, tak to jsou lidi, kteří nevidí vůbec, co to je sekta, že jo. Jasně. Dobrý. Takže nedorozumění, já to zopakuju tu větu, aby ta návaznost potom byla, nedorozumění, které často při aplikaci astrologie vznikají, plynou z toho, že lidé chtějí využít astrologii k tomu, aby se prožití základních principů vyhnuli. A to ještě pokud možno tak, že se pokusí změnit vnější podmínky a ne sebe, což je ten základní omyl. Ano. Nic jiného než změna sebe při pohledu z úrovně přesahující jediný život nemá smysl. Jo, tady ano. Tady si vytvořím podmínky, mám se dobře, ale aby to přesáhlo jeden život, musím změnit sebe. Ostatně tento druh nedorozumění je charakteristický i pro jiné druhy předpovědí budoucnosti. Což velmi dobře známe z mnoha pohádek, ale zejména z řeckých tragédií. Jak už jsem řekl, nejznámějším příkladem je pravděpodobně Oidipus, že jo? Který mu předpověděli, že zabije tatínka, vezme si maminku, no tak ho šoupli někam pryč, aby se to nestalo, no on se pak vrátil. První, koho potkal, byl tatínek, ten ho chtěl praštit bičem, no, tak ho zabil, to říkám velmi zjednodušeně. No, takže to nakonec dopadlo přesně podle té předpovědi. Že? Míro, prosím tě, máme tady telefon, volá posluchačka. Takže jste ve vysílání, prosím, můžete mluvit. Dobrý večer, pozdravím Mirka a tebe, Pavle, tady Marcela. Ahoj. Ahoj. Já bych chtěla na závěr zareagovat na to, o čem se teďka bavíte. A to je to, jak to má člověk pochopit, proč se mu to děje. Mně se, jako myslím si, mluvím o sobě, že se mi podařilo pochopit, že jsem si třeba v životě vybrala partnera proto, abych právě pochopila, co jsem udělala špatně. Protože já jsem k tomu poznání došla formou pokus, omyl, pořád jako snahou, že to bude dobré, nebo že se to všechno spraví, že ten partner je ten správný partner. Ale bohužel zjistila jsem, že ve vztahu musí být opravdová láska. Ale taková láska, která toho druhého partnera nevlastní. Ta bezpodmínečná, no, se tomu říká. Přesně tak, jak Mirek píše v té knize. A pokud tam ta láska opravdová není, že toho člověka milujete, ať je s váma nebo není s váma, tak ten vztah prostě nefunguje. Protože v momentě, kdy vás někdo začne vlastnit, tak vás vlastně nemiluje. A s tím souvisí všechny peripetie a strasti společného života. To máte určitě všichni zažito. A já jsem to prostě pochopila a řekla jsem si, to řeknu na závěr, už nikdy víc si nevezmu člověka, který mě opravdu nemiluje. Já už teď vím, co je to opravdu milovat. Který vám nepomáhá, který vás nechrání jako tu ženu, který prostě myslí jenom sám na sebe a hledá chybu u druhých a ne u sebe. Přesně jak to Mirek říká. Nemůžeme měnit své okolí, ale musíme měnit sebe. Ano, souhlasím. Pak je to správně. Takže jenom jsem chtěla zareagovat. Ono se to velmi těžce chápe, když se o tom mluví takhle v rádiu. Ale člověk, pokud to sám na sobě nezažil, tak to
fakt těžko chápe. Ale já jsem to zažila a proto musím říct, že to je pravda všechno, co říká Mirek, i to, co píše, že prostě ten člověk vás musí mít opravdu rád celým svým srdcem, musí mít otevřenou srdeční čakru, protože jak ji nemá otevřenou, tak ta láska z toho srdce prostě nejde a je zavřená. Takže to je všechno, co říkáš, Mirku, na to? Děkuji ti, skvělý. Mám tam jedinou připomínku, jo. Kde ty mužský sehnat, ale? Kde ty mužský sehnat? Kde ty mužský sehnat? Kde ty mužský sehnat, ano. A přesně tak, a kde a jak je přesvědčit, oni vůbec nechtějí otvírat tu srdeční čakru, oni tomu vůbec nevěří, ale já můžu potvrdit ty obrovské změny, které jsem na sobě pocítila třeba od toho září, kdy jsme byli na té společném zájezdě, co se všechno se mnou změnilo. To jsou tak neuvěřitelné poskoky dopředu, jako skoky, ne poskoky, skoky dopředu. Ale na mém okolí, jako mé okolí, prostě kdo nechce a nechce, tak nechce. S ním nikdo nehne. Takže nemá cenu toho člověka vůbec do ničeho nutit. Prostě buď na to přijde, nebo umře a nebude vědět o tom, co to je láska ze srdce. Prostě musí člověk začít sám u sebe. A jakmile to... Oni všichni mají před sebou ještě takových životů. Oni k tomu dojdou, neboj. Že jo. Ale jako musí to opravdu člověk pochopit, že to tak je. Jak to se nedá. Já vím, kde se ty mužský schází. V hospodě. No kde? Na srazech Svobodného vysílače. Pavle, a ještě někdy ti řeknu, já ti napíšu výborný nápad, který jsem dostala, ale napíšu ti ho do mailu na Svobodný vysílač. Opravdu vypadá. Takže pánové, zdravím vás a děkuju za dnešní téma, mějte se krásně. Ahoj. Tak jo, ahoj, nashledanou. Tak jo, to byla Marcela, ano, velice hezký příspěvek. Já teda musím... Já nechci, aby to znělo jako sebechvála, ale musím potvrdit, že skutečně Marcela se změnila, no. Mm-hmm. K lepšímu teda. A tak to není sebechvála, ne? Tohleto, to by mělo být její chvála. No ne, tak jako... Že jsi na to měl vliv ty, ano. Že to bylo na základě toho semináře v Chorvatsku, toho týdenní. Aha. Tak to já bohužel nevím, nebo to, ale... No taky můžeš jít s náma, taky no, se No tak, změnit. Jak říkám, tak samozřejmě změnit je možné k lepšímu vždycky, samozřejmě, že jo. Ale já zatím si vystačím s tím, no, jak to jsem. Je smutný, zatím si vystačím. Až budu mít potřebu a vlastně nějaký čas, tak určitě zase budu nějak pokračovat v tom, protože nikdy člověk s tím nemůže přestat, to je úplně jasný. Dobře, já jak jsem říkal, možná letos, že by to snad i mohlo ten druhý termín vyjít, jako ten druhý víkend, druhý týden, tak. Jo. Uvidíme, když tak já bych tam třeba přijel i vlastně s Markétou, možná i autem. Karavanem. Vlastně. Karavanem ne, to nemá cenu sebou tohat karavan tam, to je akorát, to je špatně. Ne, ale... tak ono v tom druhém termínu, i kdyby jako v tom konkrétním bodě, v tom místě bylo obsazeno, tak určitě tam někde poblíž se sežene. Určitě, prostě. Určitě, samozřejmě. I takhle vlastně to bylo i v tom Chorvatsku, když nebylo místo, tak se sehnalo vedle. Mm-hmm. Dobře, tak fajn. Míro, takže... máme 5 minut do konce. No, já tady ještě něco mám? Tak super, tak jestli to vyjde, tak je ideální. Zase bych zde využil analogii s počasím. Znalost předpovědi, že odpoledne bude pršet, myslím teď ta analogie s tou astrologií. Znalost předpovědi, že odpoledne bude pršet, neumožní normálnímu člověku, možná ani nenormálnímu, zabránit dešti, snad s výjimkou šamanů, no, dejme tomu. Ale pomůže mu v tom, že si ráno, když jde z domova, vezme deštník a díky tomu při návratu domů z práce nepromokne na kůži. Z uvedených srovnání plyne, že astrologie používá přibližně stejné vědecké metody pro své předpovědi jako meteorologie a má i přibližně stejnou a ze stejných důvodů úspěšnost či neúspěšnost.
mimo rámec teda astrologie, co by nebo principu fraktálního uspořádání časoprostoru, co by základu astrologie, bych ještě chtěl upozornit taky na jednu věc, která se nelze úplně teda při posuzování té astrologie vynechat, i když to samozřejmě všechno se vším souvisí, a to je to, že jak slunce, tak planety, sluneční soustavy mají své aury. Mm-hmm. Energetické vyzařování. To znamená, nejen člověk nebo zvíře má auru nebo strom, ale i planeta. Samozřejmě dá se předpokládat, že tak planeta se svojí velikostí má zase daleko větší auru. A toto aura, toto energetické vyzařování, které je vždycky specifické pro každou konkrétní planetu ve sluneční soustavě, ovlivňuje všechny bytosti ve sluneční soustavě. To znamená ten souhrn, to postavení těch aur, těch jednotlivých energií těch planet má opět vliv a opět se to dá spočítat a opět to zapadá do toho kompletního rámce té astrologie. Energie, které proudí z centra galaxie, nezasahují pouze Zemi, ale i ostatní planety. Takže nejen Gaia, ale i ostatní planety zvyšují frekvenci svých vibrací a tudíž i jejich energetické vyzařování a ovlivňování bytostí na Zemi se vibračně zvyšuje. Možná je to námět pro astrologii, ale já už si neodvážím nic, aby se do mě zase nepustili. Ne, tak tenkrát to byla docela legrace, protože oni se do mě pustili, jako, kdyby jako, že jim ničím jejich, jejich majetek, astrologie. No, ty taky však na tom pracují dlouho. Ale on za to hodně mohl, ten Jirka Mašek, protože jasně, to nazval průlom v astrologii, že jo. Ale přitom ten astrální horoskop jako v podstatě nemá s astrologií nic společného, protože ten horoskop se vypočítává na principu fraktálního čistě uspořádání fraktálu. Jo, takže to je jako trochu jiný ten, tam se neberou ty jednotlivé domy a vlivy a konjunktury a kvadratury, nebo ne, já jsem mluvím o kvadratura, asi to nebude. Teď jsem si splet ten výraz. Takže to je samozřejmě trochu něco jiného. Ano. Tak. Já mám vše. Ty máš vše. Já mám taky vše. Otázky? Je. Tady píše posluchačka. Já měla otce alkoholika a partnery jeden za druhým to samé, až jsem si řekla, mít s takovým člověkem děti, tak dopadnou jako moje máma. Ano. Mm. Tak jsem s nima rozešla a našla si normálního chlapa, co nepije. Byla to změna ve mně, to uvědomění, píše posluchačka. Tak. No, to je potvrzení. Ano. A teď je tu ještě jeden telefonát. Já si myslím, že volá Česmír. Ahoj, Česmíre. No. Ahoj, můžu? Ano, jsi ve vysílání, prosím. Tak vás zdravím. A Míro, prosím tě, udělej ještě kvantový horoskop. To by bylo. To neumím. Ne, tak to si něco vymyslíme a uděláme kvantový a zase se do nás, víš co. Dobrý, kluci, ahoj. Kvantový horoskop. No, dobře. Tak to byl Čestmír, který volá vždycky takhle na závěr. Když neumím, tak neumím. Když neumím, jasný. Tak se naučím, ne, se říká. No ne, takhle tohle je tvůrčí činnost, to se nedá naučit. To se nedá naučit, jasně. To je jako když, tak se nauč zpívat, nebo malovat, nebo co. To ne, to jde, ale jako naučit se něco vymyslet. Jo. Něco vytvořit, to zase není úplně tak jednoduchý, myslím. Dobře, Míro, já si myslím, že budeme končit, protože ano. Je tu 21 hodin a to je čas předat dalšímu studiu. Myslím, že dnes je úterý, ano, tak to vypadá na studio Midgard. Dneska je skutečně úterý. Ano, a píše mi, že už je připravený. Já teda moc děkuji a těším se na příští týden opět s tebou v úterý. Ahoj, Míro. Ahoj, naschledanou, dobrou noc.
Ahoj, vážení posluchači a diváci, mějte se hezky a já vás chci pozvat na můj zítřejší pořad 20 hodin s názvem Zkumavka. Budou tam dva hosti, pan Vidlák a Olda Lukáš. Předpokládám, že tam budou oba dva. Takže těším se, ale poslouchejte i jiné pořady, samozřejmě Svobodné vysílače, neboť je to potřeba. Mějte se krásně. Já jsem lásky plnou, zářící bytou. Já jsem lásky plnou, zářící bytou. Já jsem lásky plná, zářící bytou. Já jsem lásky plná.